Zdravím vás, dámy a pánové, čede čedice, kurvičky, potratové a moji fanouškové. U finále Ghost of Tsushima! Doufám, že to dneska dám, protože minule mi to nešlo. Piči. To není lehké, to není lehké. Zkusíme tu druhou stranu. Ty vole, i tu je fakt hodně na mě. Smrt! Jak já ty jak já mám zachránit ty kokoty, když tam kurva na mě útočí takým... Kurva.
zasachen ognisk. Musím zabít kurva tam toho chuja, to šamana. Počkám, až ten šaman dojde tu, ho zlikviduju. Kurva, šamane, nejstuj tam jak píča, vole. A pojď tady, jo, to chci. Kudy plno těch zmrdů. To nejde, ty vole. To nejde, ty pičo, to je... To je úplný maraz, ty vole. Množství. Hra. Nízká. Pičo, je to nízká a kurva přesto to je těžké jak piča s proměnitím. Příběhu, no jasné, kurva. Yeah!
Bundo jedna vylízaná! Vole, odzdy za tím Mongole, tak Mongolové silní. To já fakt nepochopím. Ty vole. Konečně, do piči. Taskerare mashita na. O samurai, ano wakodo wa buchi de shou ka? Sukuu koto wa dekinakatta. Munen de shou na. Anta wa jigoku ni ochiro. Kobotoke. Hara ni ko ga iru tte no ni. Makoto ka? 15 年前と同じだ。私らの命なんて取るに足らないんだろう。ステカセドブジェタクルビチカ。必ず取ってやる。いつか許されるでしょう。あなたのトガではない。Podívám se, co tady, a to nemůžu vzít, ale tady. To se mi hodí, to nechci, ani bych to nemohl vzít. To se hodí, to tež. Hele, koňu, kde jsi? Ty... Jo, na té straně. Vždycky zapomínám. Tak. Podíváme se, to je splněno. Lovec kožešin, dostupná úroveň. Dobré, tak tam zajdeme. ただ中矢がつきちゃ困るぞ。欲しい品はありそうか。Lepší kapacita zbraní umožňuje rychlý výstřel. Zapalný kunaj. Jo, tady. To si můžu vyrobit. Kinitaka? Tak. Mata kite kurerunda. To bychom měli. Teď se přesuneme tady, protože tady je třeba tež něco. Tu a tu. Tak se podíváme první tady za tohle ženskou. Tady zbroj demo. Aha. Sníží rychlost zvládání vyšetření, dlouhodobá. To ne. Roninův taky ne. Ježišmarja, to je hrozné. To fakt je lepší tady tohle. Méga kiku ne. Čitto ikite mata modotte o ne. A už jenom na nic, takže... Co teď? To máme už
Plnenota je nejaká vypomoc. Pomocná ruka. A my by sme sa mohli podívať. Tady je kousek, tak toto potom... Minna shinjimatta. Mou mae no iki ni wa modoranai ne. Tak, zavoláme koňa, Desi. Puj, puj, puj. Tak puj. No, a my si dáme nejakú tú značku. My by sme mohli proskoumať tady... Počkej, co to tu je? Doupě zmije. Podívat se tady, co tady je. Ty jo, to tady vypadá skvěle, ty vole, do píči. Pěkná žužová až filma. To se mi páči, že to tak aj s modrým. Pěkný, pěkný, až fialově. No, krása, krása. Ne, že ne, čili, ne, že ne. Tak, mrkneme se, co je tady, jestli tu není něco, co bych mohl urobit. Zkoumám, zatím to tu je čisté jak cip. Oj! To by asi nepřeskočil. Ale jo, zvládl to. Jdeme si na mapku. No, jsme už to blízoučko té značky. Jestli náhle tu něco není. Ale zatím to tady vypadá čistý. Nikdo nikde. Až podezřelé ticho tu je. Ale. Mongolské údolí. No jasně. Mongolové. Poraz Mongoly. To bude zas boj jak svíňa. To teda jo. Tady pár věcí. A to by bylo pro dnešek a i tím pádem hotovo, když dodělám ty pár věcí, co tu ještě zbývá. Přívalovou bombou, ježiš, až tak. Tu nikdo není u toho. Někdo má tato. Tady to možná bude snažší. Naze saru orini, fune ni tsumu no ka? さあ、逃げろ。よし、バックボロッタ。キスムネゲナッチル。サムライアルハ、ナスポサッ。Jak ví, že jsem, že samuraj tu byl. Jako, jak to se? Tak, kurva.
Ty vole! Tady se nedostanou. Pojďte. Do další. Pojď, mrde. A zase skurvený šaman. Ježíš, mrd, štítový! Kurvo! Ne, on mě zabil! Zasobit munici. Kde ten skurvený šaman? Nekun son tepta, biden nuzdar parçala! Ben tabas harbat baysat bisay, bir bispes. Oy, ne oldu harbat? Hanoy. Pojďte.
Pa. Kde je další útěšník? Ale do píči jsem nechtěl. To jsem vážně nechtěl. Došel, ty vole. Drž hubu. Tu někdo musí být. No jasné, že tu je. Jsi dokonce. Kurva. Další zmrdí jdou tady. Kolik vás tu je ještě? Skoro dole do piče. Yes. Podíváme se, jak to tady vypadá. Ježišmarja. Tu jsme ještě nebyli, Tuto je prolutované. Ještě tady bychom to mohli vyzkoušet, podívat se. Ostrov, neobjevené místo. Kam ten ostrov? Co na tým ostrovu může být?
zajímavého. Aha. Tak, to jsem se tu dobře houpal. Co? Tak to tam půjdu jinudy. Ale jak tam sejít dolů? Musím se obejít. No jasné. Jean prostě chtěl vlastně osvobodit Iky od Mongolů a Orlice, že? Takže je potřeba tam dojít jiným směrem. Ty vole. Jak tam sejít dolů, proboha? A tady. Fajně dole. Já nevím, kde by jinde ještě byli Mongolové jako. Tu je to pobřeží, kde jsou. Jako ještě můžou být tady v tom rohu. Jinak to je a ještě tu tady, ty vole. Píše posledně, čau. Ty vole. Ten nigem hot so, ha? Nič bi švec. Vidim bagara, ti si ustešo. Харво. Зэ кусум тальта. Хэр хачу. Буур дон. Оо. Чи. Чи.
Ty kurva, budeš čít po mě, ty zmrde? Počkej, já si za to přijdu. O ne, on jde za mnou, jo? Tak pojď. Yes. Kdo ještě? Ještě někdo? Ještě tu někdo musí být, kurva. To by obsadili, kurva. Tu ještě někdo musí být. Já se podívám kolem. Vypadá, že to tu je prázdný, ty vole. Kdyby tam někdo byl, ale... Zkusíme... Loot. Doufám, že tady jsou žraloci. Ostrov Saru. Tak jsem zvědavý, co tu najdu. Ale to je všechno. Jo, tak, zahrát. Ježiš, ne. Kurva. Jo, tak. Ovladače musím hýbat. Konverzace sebe. O. Tesák. Ty vole, tu máme všechno už hotové. Tesák nějaký, ale... Kurva. Jebeme na to. Pardon. Tam je další nějaký ostrov. No já?
To bych propul... No. Ty vole, jestli... Jak to vidím, tak kurva budu muset... Oj, kurva. Snad se neutopím. Ty pičo. To jsou pořádné vlny. To jsou pořádné vlny. Já si říkám, a co jiného ještě mám tu robit, ty vole. Ještě tu je neobjevené místo, kurva. Ale možná jak tam potom pomůžu, ale to je asi, když už tady pluju, tak se podívám. Pluju, plavu, tak uvidím, co tam bude na druhé straně. Možná tam narazím na nějaké Mongoly, no. Co já vím. A už jsem skoro tam, ty vole. Saruivaj? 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 Tady máme. Co? To je někde na hřebenu či co, kurva? No super. Tak musím jinudy, no. To je dolů. Já dolů nechci jít. Když už tu jsem. Ne! Kurva! To nejde, musíme skočit tam. Ty vole, co to je? Plno opíc. No.
to mi moc nepomohlo, ty vole, dostat se na vrch. Protože jak já udělám tohle, tak mě to pustí, mám jít dolů. To není moc dobré. Ne! Píči. Kurva! Co to za peklíte, fakt? Byl jsem tady nebo ne, byl jsem tady. A tu jste jak je. To se strašně sype to. Tam už neskočím. No super, zabij se. Více nějaké. Mi tak pomůže, ty vole. Tady na tenhle ostrov úplně vyseru, ty vole. S prominutím. Seru na tenhle ostrov. Nějaká skurvená ta. Jdeme pryč, jdeme tam pomoct. Aj. Co to tu máme? Budete po mě střílet? Jo, tak, ty to je skrémy. No na to ti seru, ty vole. Na to ti seru, už jsem to tady prozkoumal, ale já se ještě pojďám tady trošku dál. To jsou Mongolové nebo? Jo, jsou to Mongolové. Drž hubu. Tak přesto tu jsou Mongolové ještě, kurva. Oh!
Další smr. Kurva. に会った時には一杯おごるよ。もう安全だ。どうかこれを。To bysme měli. Zachránili jsme dalšího. Kde teď jsme? My bychom se mohli... Jo. Rychle cestování, tam pomoct. Poznačím si to. Pomocná ruka. A tam musím jít jinudy. Tak, pojďme dolů. To je ta pomocná ruka. A zase slyším Mongoly. Tu nikdo není. Spali mi dům znovu. O postavy nejdřív půjdu do lesa, nazbírat dřevo a zdi pak lovit. Jo. OK. Ale slyším Mongole, takže oni jsou někdo tady poblíž. Mocné. Tři, no. Tak, pojď zmrde. Tady jsou nějací zmrdí. Drž hubu. Kurva! Nesmí mi zabít. Endáta.
てやる。死を覚悟していたよ。安全なところへ。抜かるでないぞ。どうぞ、何かのお役に立ててください。Dobré, díky. Tak, co máme dalšího? To máme splněné. Pomocná ruka, ale to... Pomocná ruka, to už jsem... To je tady, že? Neobjevené místo. Označím si to tady. Se půjdu podívat zpátky. To je. Pokoj! Kole kara mu tam. Omylem. Neobjevené místo. Aj, je, je. Další Mongolové. Ten negum ven. Ty vole, jistu je? Ne, to jsou pomocníci. どこに隠れておった。しばらく後をつけて分かった。あんたが猛虎を呼ぶようだ。餌にされておったか。Neobjevené místo. Tu bych tam byl právě če, jo jo jo. Třeba tohle je jíkdo. Máta jari naoseba jí. Mouko no osorošťa už širám daro. Omae datte samurai no osorošťa. Anta dare da? Jíky ni širám kao wa nai to motta wa. Tabi no mono da ga, shima kara derare zu ni ori. でしたらこちらへ。昔語りを聞かにはなりませんが。皆で手を取り合い、こたびも乗り越えよ。侍からどれほど苦しめられたか忘れたわけではあるまい。こたびは昔ほど甘くはないぞ。何を言う。これだから和光度はいかんのだ。では息に暗き日々を招いた侍の襲来を語ろう。その侍の名は酒井忠。とうとういつとせの昔、非常なる侍の群れが一気に襲い来た。ね、頭の名は酒井忠。人斬りの酒井だ。酒井の馬はおぞましき荒駒。主の心を映した真っ黒なる鎧をまとう。エタリ、人斬りは随分な抜かりをいたした。斧がせがれを伴ったのだ。我らはせがれを虜となした。地に飢えし山犬の父を釣り出すためだ。愚弄なる酒井は罠へと飛び入った。その荒駒も無残に死んで、人斬りとせがれのみただ生き残り逃げおった。卑怯者よ。虚偽を申すな。全てザレ事だ。俺は戦場谷野で
この目で指示を見たんだよ。俺もだ。どういうことだ。我が名は酒井仁、酒井忠の嫡男。父は息を救おうとなされた。救う？人を殺してか。己らこそ恩を仇で返しよって。恩なんて感じじゃねえ。敵討ちのために生きに来たんだな。父上をまた恥ずかしめるならな。畜生め。やめとくれ。まるで犬の喧嘩だよ。敵討ちではない。助けに来たのだ。父上の馬鎧のことだが、あの日以来雪形知らず。だろうな。ありかを知りたい。大高族と戦うために使う。侍に教えるくらいなら死ぬ方がマシだ。お侍、もう出てってくれ。GGHP。 おお、クールわ。帰れ帰れ。Jak on se nechal zvodit? Já bych ho zapil. Majaca umajoroj no alika ho shitte oru. Iwanu nara, kage ni kakurete, hisoka ni kiku hoka nai. Kaere, kaere! Budu muset vylez nahoru, já jsem vzdal špatnou tu. Vylezu to nahoru. と侍のことを口にするな、さなくば。ジロ、あの戦で俺は家族を6人も失った。妹はまだ幼子だったんだぞ。みんな八つ裂きにされて、綺麗に埋めてやることすらできず、どれほど悔やんだのか。あってはならぬことだ。Ty vole, jak se tam dostat, ty vole. Tak ho zabiju, no. Ty vole. Kajri, kajri! と侍のことを口にするな、さなくば。ジロ、あの戦で俺は家族を6人も失った。それで語りの続きは。ああ、そうだったな。ここからがこの語りの肝なんだ。酒井は罠に落ちて荒駒を失った。息の者ども追い込めば、人斬りとせがれは戦場谷へと逃げ走る。酒井は足を引きつつ進み、伏兵どもに行き合った。そこで待ち受けたる兵は二武器刀の数人のみ。されどそれにて事足りた。ただ人たちが酒井忠の首級を奪った。侍どもは逃げ帰り、我らは酒井の馬から鎧を剥いだ。それからは息の高き馬に鎧を着せたが、いずれも乗り手を殺めたのだ。
あたかも人斬りの怨念がたたるがごとくな。しかしてこれを飯田なる秋人へと売り渡した。馬鎧を積んだ船が沖へ出た時のことだ。急な大風が息を襲った。空に轟く雷鳴は時の声とも思われて、荒ぶる風が岸壁に飯田が船を吹き寄せて海の木図へ。その船はまだ船座の津にあるという。伊豆国か船の墓なる船座の津、堺の馬の鎧やあらん、さても恐ろしき話だろう。うん、馬鎧は船座の津にあるのか。おそらく初めの船にあるはず。飯田家の旗が印、色は金、いや赤か。これは何したいどうした。Tam musím nějak dostat. Ty vole, to není jednoduché. Aha. Co to je? Do prdele, to je lák nějaký skurvený.
て。Ale to není možné tady do piči tady s tou hrou. Jak daleko od toho jsem? Jsem toho naproti, ty vole. To je tady tohle. Kurva. Ty vole, to jsou lagy. To furt obcházím, ty vole. To je úplně to jedno. Ty vole. Najdi konskou tu, ale kde ji najít, kurva?
Dragon. Najdi, pičo, a já tu hledám jak kokot. Zbroj, pičo. Mé nervy, vole. Kde ta zbroj je, tím pádem. Tady? Aha! Tam se mám dostat. To mám vylez, kurva. Ještě dívám, jestli tu nejde jinudy, ale... Tam se tak jednoduše nedostanu. Musím jít zpátky, no. To je vlajka rodiny, ale kurva, já se tam musím dostat. No! Kurva!
Počkám ještě na jednu vlnu. Yes. A jak se tam dostat, kurva? Krásné. To se zlomilo. Yes. 父上の馬鎧、影に合うと良いが。影、よく似合っておる。呪われていようと俺を落とすでないぞ。まるで父上の馬のようだ。流れ屋から守ってくれよ。大高族、野営が見つかったか。影、行くぞ。Kam zdráš? Kurva, kolik vás tu je.
Dobrze ja. Dobrze ja. No. Potrzebuję. その馬鎧、まさか。酒井忠の馬鎧、その祖父が受け継ぎ、呪いは消え失せた。あれほどの仕打ちを受けてなお、助けてくれるとは。お主の家族のことを不憫に思う。皆が眠るこの息のため、この身をかけて戦うと誓おう。父子よりも口が達者なようだな。信じてほしい。ああ、死ぬつもりで戦ってくれ。よもやこんなことを言う日が来るとは。ありがとうよ、酒井の息子。To jsme splnili. よし、いい子だ。おお。Jak daleko to je, no ty vole. No i prošli. Tak mi to ukazuje tady. Tabi no kata. Iki no de wa nai yo da ne.随分と立派な鎧のようだが、どこで？海賊から買い取ったものだ。息で身につけるとはたけだけしい。私は椿、馬鎧の染料を売っている。先日馬鎧を手に入れた。酒井忠が使っていたものだ。呪われていると聞いたが。ではそなたが生きている間に頼みたいことがある。酒井家の旗を見たことは？雨風にさらされて色は抜け落ちたがね。
今や侍が戦に敗れた地の印にされているだけだ。では収集せねば。古傷を忘れ蒙古との戦に先進すべき時だ。なるほど、仰せの通りだが、あいにく忙しい。代わりに集めてくれぬか、染色を試したい。もちろん礼はしよう。これでは足らんな。またよろう。なは。No, to jest...試合場が待ってるぞ。力試しをしないか。刀比べは誰でも迎え入れる。かような時に力試しだと。かような時だからこそ楽しみがいるんだろう。それに木刀で戦うから怪我もしない。大義がなくては争わんぞ。大義ねえ。褒美なら出してやろう。勝てればの話だが。さあどうする。勝負はいつでも始められるぞ。稽古をするのも悪くはないかもな。腰の太刀に敬意を表してお前をこう呼ぼう。一刀と。いいか、参加する奴らは皆それぞれ型が違う。強みも弱みもな。さあ早く選べ。みんな待ちわびてるぞ。戦いの中にこそ安ら。鉄の刀か。腕が足りん証だ。太刀は戦にのみ使う。お主には木刀で十分。木刀で人を突き殺したことがある。13の頃だったな。それは自慢なのか。それ以来大勢を倒してきた。過去は聞き飽きた。今の力を示せ。一刀と貝の勝負。突き殺してやるよ。刀比べの始まりだ。まずはこいつ一刀。対するは荒くれの海賊貝。殴っても蹴っても許される。先に5点取った方が勝利だ。はじめ。待て、離れろ。一刀に一点。はじめ。分かれ。後ろへ。一刀に一点。はじめ。パーチ。ダメ。双方下がれ。貝に一点。はじめ。Dobrý je, dobrý je.
一刀に一点始め。ダメ、双方下がれ、一刀に一点始め。戦いの中にこそ安らぎがある。Jsou jenom samé vylepšení, ty vole, to už nemá smysl. No, tak já to už dneska zalomím čede. To je všechno z hry Ghost of Tsushima. A dál už objevovat nebudu. Takže doufám, že se vás bavil. Čus.